Foi, por quê? Takže jsme tady na předkách a nevěděla jsme něco o té Andreje cestovat a je to prostě masakr a jdeme na to. Takže čau, já vás zdravím. Čau, a tady Andrej cestovatel, je to prostě bomba, je to prostě pecka. Mám bomba video, ano. Ano, bomba video, co jste teďka vlastně vydali? Mám poslední video, moje poslední video, no. Valašská Polanka. Valašská Polanka, takže rozhodně to zkoukněte, určitě to stojí za to, je to prostě pecka, ale dneska krásný sluníčko, máme počasí, je to paráda. A takhle prostě náhodně jdeme si do Kauflandu a takhle se potkáme, to je prostě neuvěření, to je prostě bomba, super. Super. Takže a nakonec dáme slepice. Slepice, domácí bačka. A slivovice. Ano, slivovice. Zatím, čau. Čau.